Ketra vejde do kantýny u přistávací plochy jako první a Ladim je docela rád. Není to takovej ten fajnovej kapitán, co si potrpí na čistotu, ale tohle určitě není podnik, který by si vybral. Uprostřed je spousta kouře, hulí se tu z vodnic něco zvláštního. Ti, co ji mají u sebe na stolku, se divně, smutně, zasněně koukají kam si do dály. Kromě kouře tu ale voní i pověstná kaše z několika druhů syrového masa a vajíček. Chlupáč Ketry se začne oblizovat a místní hospodský drobný člověk, původně z dalekého Marzu, se na něho usměje. Tak to už je doba, co jsem tu vás dva neviděl. Koukám, že jsi snašla společnost, Ketro. A kývne Kladimovi a Sikarach. Fláže si zase nevšimne. Tak si sedněte a jako doma. Jak ale využít času v kantýně? Ladim se pokusí zeptat na osud své lodi. Jedničky do četu. Skoro neviditelný Fláš zkusí ukrást něco cenného. Dvojky do četu. Ketra se sjede vodnicí. Trojky do četu. Zkusíš vypátrat něco zajímavého v holotabletu zbytečných znalostí. Čtyřky do četu.